když bude další stream, tak bude buď jeden hodnej hafík. Jo jo. Azores, kde seš? Jeden nebo druhý mezikus, mezidíl. A pokud jste včera nevěděli stream, tak se rozhodně podívejte, na co se dívat, i když to hraju poprvé. Oficiálně poprvé na ovladači, neoficiálně vás čeká ještě další díl, který je s medvědem. Medvědí pasti, nebo jak to je. Pojď sem, půjdeš na guláš. Ne, nepůjdeš. Tak to, že nejseš zmutovaný. A co mě bude tady dneska čekat? Nějaký talenty. A jak to, že není dostupná? Jo, aha, ona umřela. A kde? Svatý oheň. Svatý grál. To je postava. Bude to nějak upravit. To je to jako kdyby měl na sobě gožu. 300, já mám 45, no. Okay. Lava. Muži ženského. A když takhle vypadáš jak ten Bruce Willis nebo někdo. Nemůžu si postavu vybrat další. Jsem šel vlastně za muže, nevadí. Tak je vylepšeně, děláme se. Look a ship. Nemám materiál, kolik to mám materiál. Položku můžete vyrobit u jakýhokoliv ponku. No. Tak já bych si měl najít ponk. Já včera jsem si otevřel nějaký zbraně. Luku, už jsem myslel, že jsi zapadlej. Výbušniny. Ne, nemáme líh. Šetřovna. Jo, to je ta nemocná paní, co bez něčeho nevydrží, hlavně bez tamponu. Počkej, ale... Dobře, tak já jdu za tímhle týpkem, co po mně chce, jak se jmenuješ. The New Edeners burned their dead at a place not far from here. I've heard stories about some kind of vault hidden there as well. Jedna krypta nebo bunkr, možná by se za to... Takže hořící duše, kde pak to mám? Tak daleko? Postup. No jo. Wow, lidi, vidíte. To je pěkně daleko, nedá se tam portovat. No. Ale v pokladu. Proč ne? Ale kde je ta laborka? To je ta... Laborka, co dělám? To je matroš. Lepící pásku, kdyby někdo moc mluvil. Tak máme 8.47. Kdybyste náhodou nevěděli, tak je dneska středa. Jo, myslím, že jo. Pouštíme základnu, ok. Taký vozidlo tam. Spadne mi na hlavu, ne? Tak. Změni za kořist. Crafty Farkery, kupte si. Kredity teda, pardon. Joj. 40 součástek. No. Já mám za... Vidíte, jak vám nekecám. Už je z Grizzlyho, to byl ten u kostela. Auto. Jo, když budou nějaký hlasitější zvuky, to nemůžu. Vyrobit z materiálu, koupit z výrobní materiál, počkat. What? To ne. Tak pojedem pěšky, ach jo. Kudy? Kudy, tudy?
Tamhle 4 kilometry, to je. Nějaký vozidlo by tu fakt nebylo. Hele, PP Bison. Ahoj. Ty kráso, tak to asi, abych utíkal. Hnedka pro začátek. Můžeš na skálu? Hehe, nemůže. Nemůže, to je tupý. Počkej, tebe nemám. Kam utíkáš? Potřebuji sebe kůži, z toho bude určitě hodně materiálu. Už po něm pálej, okej. Uhu, naštvete! Naštvěme losa. Vedle. No pojď. Počkej! Ty krásou, než tě dupem, tak to ne. A moc mu to nebere. Jasně vedle. Já nic. Já nic, pane Bison. Ještě, že v ty kaloži neplave, tyjo. Rozbuška. Hele, bylinky. Bougainvillea. Dobrá, no. Se dá dělat, myslel jsem, že ho sundám, ale asi ne. Jejej! Ahoj, kámo. Skáď není tady něco. Všude se něco povaluje. No tak. Ach jo, vstupování jelena. Pojď dolů. Uvidím na něj. Můžu se chvíli zastavit? No tak ne, no. Hele, tam je další. Trefím ho do hlavy. To je sob. Oni vždycky, oni to snad cítěj, tohle není možný. No, kolibřík. Ne, tady se střílí. Počkej, Joku. Dobrá. Trošku mi to ještě nejde, protože jsem fakt dlouho neovládal nic. Dřív jsem mýval konzoli taky. To mnozí z vás nevědí. 3 kilometry a tamhle je transport, to bych mohl zachránit vesničany, že tam se nedostanu. A já nic nevidím. Hoši. Dostanete rekta. Uá, nebo já. Tak jo. Zabili nám ho. Zabili Kennyho. Pryč na chvíli, já se vždycky musím zamotat někde. Pojď, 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 pojď. Ježíš, došli dáble. Nekletej si. Kam zmizel? Dobře já, nebudeš mi střílet po kolegách. Ani souběžnících, nebo co? A teď. Hodná holka, můžu se s tebou promluvit. Ty let, to už se stmívá, nezlob se na mě, ale... From what I understand, that train was loaded with smartphones. Vlak plný zkušených a chytrých lidí, teď se podívej. Takže se jedná o nějaký vláček? Kde jsou? Vrhací nože, čekaj. Ano, šuter nechcem.
když se mnou. Ale tady je frajer a je tu drop, takže... Co pak to tady máme, pitlík hovínek? Los úroveň 3, objevil jsem oblast, aha. Takže tady budou lososy, jo. Hele. Další, doufám, že mě neuvidíte. Já se co nejrychleji svrhnu. Chce vypáčit. Nic nebude, frajo, nic. To je moje. Tik tak to je. Já jsem vám zapomněl říct, že já to stříhat vlastně nebudu, aby to bylo autenticky. Jo, kvůli streamu. A teďka bych potřeboval nějaký vozidlo. Hudry, hudry. Tak jeden. Ještě někdo po mně šije. Hej, a já se ti snažím pomoct. Hele! Stávej, Jose! Teď jsem ho nezabil, až jsem ho zvednul. Tak jo. Ale mám vozidlo. Hele, bazooka. To by šlo na toho soba, no. A já si nechám tohle. Co si vezmem? Tady válíš pod autem. Další munice. Tyve to hoši moc munice nemají. Ho, ho! Moment, šlo by to takhle, dělej. Dělej! Pojď. No, když mě zastaví moje hladová, kdo pak to ví? Ty vole, tak to takhle má být, abych si to mohl lépe užít. Jo, to je dobrý vědět, že já je připravím o zásoby. Ale mohl jsem s tím jet. Tak jo. Polem nepolem, jedu za tebou. Bude, nedá se to pitomí rádio vypnout. Klaxon. Následující stanice. Jo, vypnout rádio, okej. Sice to mám zakoupený, ale nepotřebuji žádný problém. A je. Je daleko. Tady to smrdí průšvihem. Tak jo. Počkej. Se blbě přito. Jej, že by to bouchlo. Tak tohle nebouchne. OK. A já podám odsaď. Jsem jenom, to je jak včely. Rejpněte do mostního hnízda, je to vyřešené. Čau, hochu, nepotřeboval bych tě najmout. Hey, we owe a lot to Pastor Jerome. And Ramon. Vole, co zachraňujeme lidi. Come to think of it, you and Jerome would make a hell of a team. Check up on them. They were at the old silo. Aha. Dobrý, takže mám další vedlejšák, ale to já nechci. Civilové. A tamhle mám cars. Proč mají všechny pneumatiky modrý, to aby to viděli ve tmě? Tak nic, ono to ze dřeva není, jak bože. Je, to je krásná polární záře. Tady něco je nalevo, co to je? Auto. Tak já vylezu kvůli autu, počkat. Kde se střílí? Ty vole! Hoši! Cars, tady.
kde? Kde seš? Jo, auto. Nekecejte, že... A pak, že tady nic není, okej. Okay. Tam, proč tam nevběhnete a najdete jim pomoc? Já tam musím jít pěšky, já jsem ztratil auto. Tak jo. Brokolice je fajn. Jen jim dejte na frak. Upozorňuju, nemám žádný přiměřování, abyste si nemysleli, jo, já vám to klidně ukážu. Tady to je. Ale, na to jsem měl vypnutý. Počkat, ovladač. Je zvláštní, že si to nepamatuje. Tak. A takhle byste tam nedostal, že? A vy byste mi utekli. Tak! Tak. Trošku je zesílíme, posílíme. Jo, neřvi na mě. Já na ně musím zacílit, aby věděl, že já k němu patřím. Dobrý. Co to je za značku? Americký červený medvěd. Úroveň 3, jo, s tím jsem se taky. Ale popral jaksi trošku, takže... Součástky, dobře, tlumiče. Můžeme za chvíli vyrábět jednu mašinu, ale když mě bouchne, musím ji vyrobit znova, že? Krocan se hodí. Ale 5 nábojů je špatných. Ne, to je škody. Tak jo. Co tam děláš? Ty zbraně strašně kopaj. Hej, tak tohle se fakt nedělá. Kam jedeš? Mám to po cestě. Na tu smrt. Budeš těžce potrestán. Teďka, kdybych je dokázal zabít. Po jednom. Snad se mi to podaří, doufám. Že se otáčet nebudou. Lukostřelci, to jsou lovci. Autodílna, tu ještě nemám. Ježišmarja, než se tam docourá, musím jít potichu, že jo? A-au. Tak, to se nepovedlo. Majestik! Tak to si fakt děláš. A to jsou moji. Jo, Vasere, vstávej. Dobrý, teďka ne. A je. No to je problém, to je pravda. Počkej, to mi neber, pojď to potřebuju. Já odsaď, ať si to tady vyřeši, že jo. Ach, joj. Příběhu, kdyby vás to zajímalo, mám 20%, no se to nezdáte, jo. Mám osvobodit stanoviště, okej, okay, tak mi to nerflo. 3 hvězdičky, tě. A to chce náboje, že jo? A tady. Zase ten trezor!
tady vrhat si nože. Ahoj. Mí se. A nepiš mi. No, moc nábojů nemám. Vidět, kde jsou všichni, tamhle jeden. Se otoč. Chci udělat potichu, když už. Bude si věc, že? Na, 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 na. Jak mě můžeš vidět? Sedím tady a jenom je bliju celý den. Dívej, tak kde mám tu ganu? Je otočenej. Že bych to zkusil po střechách. Dá se to. Počkej. Munice do pušky. Možná, že to půjde. Čeky, je? Chtě vědět, kde jsi. Dostal. Ne, ne, můžeš si vzít tu zgan. Jo, trošku nafetujem. A víte co? Bude veselo, no. Tady budou vrhat všecko. Byly přivolány nepřátelské posily. Vyvolá tak jako... What? Tady je. Já se musím naučit střílet. Ale s tím už tě fakt vytáčí, frajer. No, aspoň nějaký posily, že mu přišlo. To je hezký, že mám vrací nože. Ale. Tak pojď. Oh! Dobře, já se poskočil a ono to koplo. OK. Tak tohle je zničen. Kde jsou další? Sičáci. Já nemám fakt čím pálit, jako pořádně. Les, ale. Můj aim je trošku nemocný. Jdeš si pro mě, jo? Končíš, kifra, jo? Ale
Vany, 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 mají, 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 vany, vany, vany. Nice! A mám to. Zas tak hrozný to nebylo, teďka pozbírat mrtvolky. Mě někoho připomíná takhle. Máme autodílnu, budeme vyrábět tady potvory, jestli tady nějaký jsou. Vany, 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 co pak to tady? Tak se všichni na kvartírujou hnedka. Zkaz zbojníka, doneslo se mi, že ráda že řada z vás jsou takový svý čuňata, prasnice, že si do kapsy ulejvají větší díl, než na jaký mají právo. Pravidla platí pro všechny, půlka do kapsy, půlka skupině. Jestli chytím nějakýho chamtivce, dozví se to low. No, to bude asi nějaký člověk a pak toho bude litovat, OK. Hello, sir. Tak, mrtvoli mi uklidili, že? Hany, hany, hany. Nebo ne? Jedeme, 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 jedeme. Kepe, kepe, babarni. Jedeme, jedeme, jedeme. Fany, fany, fany. Ej, ty tam vzadu, můžeš to jít uklidit sem. Jo. Díky. No já už tam teda fakt pojedu, protože nějak se tam nedostanu. To je ten trezor. Můžu ho vyhodit i jentičkem. Kolik mám talentových bodů? 5. Skartovač. Urychlí oživání. Výrobu potřebných předmětů, sabotáž, zneškodňování alarmu, otevírání trezoru. No to potřebuju, že jo? Ještě mi chybějí 2 body. Ne, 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 ne. Ani náhodou. Vyhrabovat stanoviště, získáte 50. Zbojníci se vrátí. To ani náhodou, hoši. Co to tam bylo? Rychlé cestování. Tyjo, ty tak daleko. Dobře, já jedu, nebo se tam vážně dostanu. Řidičák nemám, tak se nedivte, když budu bourat. To byla vrána, nějaká divná. A jedeme tak, ale prostě máme svůj barák. Ole, ole, ole. Já bych to nechal rád puštěný, ale ono to nejde. No, už stačí tohleto. Tohle bude stačit. Tak OK, bez zdržení. Já něco přejel. Ne, ne. Svíčka, pojď sem. Kvůli tobě mi utekla. Pojď, dělej. Co? Já tě zabiju. To já zastřelím. Jako kuře. A uvaž. Zesilovat z pistolí výzva, 2 body, jupi, můžu si otevřít trezor konečně. No. Teďka, proč to dělám tak složitě, když to jde jednoduše? Zelená s útočnou puškou. Tady je výzev. Yes! Mám to!
Ty nedostaneš. No. Dobrý. Štít je dobrý taky, ale nedá se zvedat nikoho. Musíte ho zahodit. Říkám, já jsem zaparkoval to vozidlo. A tamhle. Tady jedem. Čuně, pojď sem. No a po cestě. Tam ty defending 5 hodin do 19 minut. Tak to byla moje vina. Ty kráso. Vozidlo tímhle směrem. A teďka musím pěšky, já tam snad nedoběhnu, to jsou kilometry. A? Ten je můj? Ne. Sajda pěkná, stará. A jedem. No! Jako vážně? Já bych to rozoupal dopředu a dozadu. Takhle. Ach jo. Děláš srandu, ne? Strč do toho. Povolit brzdy? Co? Řadit do to je dost. Bože. Čoklik. Helej. Bojíš se mě? Měl bys. To snad není možný, já se tam fakt nedostanu. Nádherný zvuk. Co nepůjdeš týpku se mnou? Aha. Tak co tady máme? Brko. Kožík živýho psa. Hadice. Něco dalšího? Ne. Informační mapa. Munici určitě. Tak díky, kámo. Já myslel, že půjdeš se mnou, ale to nevadí. Aaaa!
Převíš? Máš blbý. A napiš na televizi Nova. Třeba, kde ještě? Já chci ten loot, proto tady jsem. Kde tady seš? Hej, tamhle běží ten čuník. Ten asi zůstal na silnici, že? Ale civil, lidi sem nesejmu civila. Není možný. Alice! No pojď. Zlej pejsek. Nedostaneš kostičku. Mě ukrad málem ten batoh. Sezona divokých psů, cože? Hele. O! Dobře, vyjedu to, pokud ne. Já jdu ještě k tomu dropu. Ani k tomu nejezdí, to je moje. Musí schovat za strom, že? Uděláte si srandu. Počkat! Tak když já to nevím... Vidím, že tam je sniper. Máš hezčí motorku, si vezmu. Krosku. By mělo být lepší. Střílej, ne? Kam zdrháš? Je lovecká sezóna běžců. Co se tady zase děje? Je těžký se tam jakože dostat. Nic. Nějaký bylinky. Já nechci za do sajdy, pojďme. Který směr? Ježiš, pitomá sajda. No pojď se, co to je? Thank you.
Tak děláš si srandu. Koukám, že vývojáři trošku nemysleli na to, že tahle motorka dobře se sajdou, ale stejná, je to trošku přítěž. Že by to měla věct přímým a neměla by dělat, že už neskoro nemůže, tak. Když to je takhle daleko, bude to otlačit. A reťukej, a reťukej, já jsem z toho hladovej. Reťukej, a reťukej, nemůžu ani já na ní nenastoupím. No jo, tak vozidlo je v háji. Tam nikdo není. Teďka mám 105 nábojů, což je super. Jak to, že nejedeš dolů? Jo, vlastně aha, to není Apex, že jo, Legends. Je, nějaký vozidlo. Tady. Pada mi. Zase zabili civilistu. Tohle není moje práce. Takže... Koukejte, odsaď, až sem. Už jsem to tady částečně vyčistil. Nemám toho moc otevřenýho. Otevřenýho. Jo, testujeme, co umí auto. Jaký maso mi běží přes cestu? Jeden. Dva. Tři. Ještě si to škytlo, okej. Okay. Kačeš. Nevidím. No teďka jsem si nevšiml, za co mám ty talenty. Za srážení zvěře? Zvláštní. A jedem! Pane, sejměte mi toho civilistu. Haló, pane, pojďte, budeme si hrát. Tak to jsem nepočítal, že tu bude nějaké si. Oni po mně budou střílet, proč to dělaj? What? Ach jo. To je dobrý. Kolik máme? 9.35. Nejsem moc daleko, že ne? Ne. Dobrý revanč. Někde hadice. Thank you.
To máš za dělo, ty vole. Dík za auto, aspoň nemusím pěšky. Jo, baby, baby, tak do mě vejdi. Když je ti 14 a máme toho Valentína, můžeš se slíkat a nemusíš být líná. Však bych si přál, abys mi ukázala prsa. Na posteli se holka netrsá. Jelene. Poškozená kůže, aha. A když do ní střílím, tak poškozená není. Vergl. To pojede! Jako vážně! A šup dolů! Dobré offroad, jo. Že tady mi střílej zvířátka, co to děláte, to je moje. Dobrá, tak jsem skoro na místě. Tam mám už veselo jenom. Koktejly. To já sem jedu kvůli tomuhle. Takže vzkaz stoupence Nového ráje. Tohle píšu, když umírám. Kam? Přepadli nás maskovaní lidé, když jsme se chystali na naši svatou povinnost. Nyní budou jejich duše před Bohem ztraceny. To je možný. Ať už to čte kdokoliv, zapřísáhám tě, dokončí rituál, to víš, jo? Narovnej naše vyvolené mučedníky a na hranici a požehnej jejich těla svatým plamenem. Hořící duše, jo? Hořící duše. Jo, a to je kde? To je někde tady? Sebrat... Zobrazit teda, fuj. Dobře, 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 dobře. Zkusíme ještě tohleto udělat rychle. Fuj. A tohle bude chtít brokolici, koukám, pojď. Chudák. Sorry, kámo, ale musím. Kde jsou? Dvě z pěti, ty ještě tady je třetí. Rajská varta. To jsou ty pokřivené duše. Munice do pušky. Je někdo tady?
jsem si chtěl. Do jámy zbývající. Aha! Jasně, už to chápu. Takže já je tam musím dát. Oni už tam budou bránit. Tak, pardon, no. Jo. Jsou mniši, nebo... Nevím. Já tam s váma nechci. Co? Ty vole, vlk! Hocho, počkej. Vydrž chvilku, nemám čas. Hodnej vlček. Vyjď za karkulkou. Tak, teďka jsi mě akorát rozhodil. Tady bylo jedno. Tady je další. Já ho nemůžu vzít, ale je tady buglej. Ne. Jsou ty jejich pokřivený duše. Tak co přiběhne dalšího? Ne, kdyby vás to zajímalo, lidi. To je ten čtvrtý, ještě jeden. Tak modrý broky jsou, jestli se nepletu, slepý, jo. Pojď kamaráde, za kamarádama, pojď. Tak a kde je to poslední? Další vlk! A dva! Tohle, tak tohle asi ne. Moc! Já nechci, mami. Chceš mi pomoct? No, už to přebyj, nebo to budu muset opakovat. Stávej, děvča. Kola si musíš ještě ukázat, než umřeš. Dobře. Který máš na pastvě někde. Takže já jsem u tebe nakoupil a ty jsi mi přiběh pomoc. Je, to je moc hezký. OK. Kvůli ním nevím, kde je to poslední tělo. To je vlčina. Tady není. Že já jsem tohleto přijal. Nebo je tady nahoře někde? Většinou lidi chodí na skálu. Tělo! Ne. Co, kde seš? Je to střelec, antošpelec? Když se na to... No to vidím, že vstupuju, ale spíš mi... Střelnej prach, to se bude hodit asi na tábor. Kdyby mohlo být to poslední. Kdo tady rozsvítil? No, hodíme vlka, ne? Wow! Tyto mý vlci mě dezorientovali. Tak kde jsou? Můžu tam hodit jakýkoliv tělo, ne? To je fajn. Co
Takže ještě jedno. Tady bylo jedno. Tady bylo druhý. Jedna, dva. Tři. Píše mi to čtyři. Tu kam chlastali, se podřezali nebo co. No nic lidi, já to vidím. Skip medvědu. Vlkobecný. Že to ukončím. Že by to bylo moc extra dlouhý. No to tělo tady prostě není. To se mi stalo párkrát u her. Počkej, vyskoč tam. Diva, se tam chyť aspoň. Dobrá, tady nic není. Nikde nic nevidím. Prošel jsem to horem dolem. Žádná jeskyně. Tamhle by mohlo být ještě tělo. Vlci, už jsou tady zase. Takže já se podívám ještě tady nahoru, no. A už ho mám. Jste tak dobře šikovně schovaný. Můžu po laně, zipline? Ne, nemůžu. Kde je ten? Přímo, to je hodně. Kam spadnu? Si děláš srandu, ne? Spadnou dolů. Jsem úplně na kraji. Tak, víte co? Takže na poštvrtý. Zapálíme, bude vatra. Čarodějnice. Je, jak to zapálím. Vezmu si louč. Je lépe. Vět. Tak do prčic už. Počkej, to. Domorodec tady není se mění zbraně. Nebo k tomu stačí jenom přijít. Tak já do toho stačí zapálit, to je vše dost. Což je blbost. Třeba bych tu louč, ale já nemám čip to zapálit. Tady, ne. Tak ne. Já nechci číst, já už jsem si to přečet. Neříkejte, že zas musím tam nahoru. Tam. Tam. Jo, mít plamenomet, tak je to hned. Počkej, co tady mám další? Dynamit, dynamit, to byl tvůj hit. Molotov, no. To stačí koktejlem, že jo? No tak. Kouřovej. No to vidím, že to mám plný, ale... Ty budeš... Ježiško, to je... Ty, jak se to bere? Jo a dost. Talenty, postava. Je, tady je moje oblíbená lopatička. No, to já nechci. Inventář. Rozpouštědlo, to je hezky. Ech jo.
Či vás zapálím. Tamhle něco. Ne. Ty kráso. Ty prášky nechci, zruš to. Prčic. No. Že mi to nejde vzít? Dynamit to byl vážit. Dynamit. Počkat lidi. Já vím, že to je trošku divný. A? Pryč! Jestli to nechytne! Au. Ty vlogo, to je... spínací klíček. Takže, poslední, co teďka přečtu v tomhletom vzkaz stoupenců Nového ráje. Sestro, vren! Mé srdce je zúžené žalem. Přál bych se, aby naši vyvolení byli stále naživu. Když pomyslím, že zemřeli proto, aby nám mohli přinést tyto předměty. Oj, karamba. To jejich ruce měly do rajských plamenů hodit tyto kacíře, ne naše. Nevím, jestli mě kdy můj zármutek odpustí. Kdy. Fuj. Takže... já se s váma loučím, děkuju, že jste to dokoukali, nebo nedokoukali, určitě na to nemáte nikdo nervy, protože nepokoříte mě tohleto. Vedl jsem si tak o malinko lépe, o malinko méně. A toť všecko, takže zdůř a těšte se zase na další stream. Tentokrát asi Green Hell. Pořád mi tady straší Dead Frontier 2, to bych taky chtěl rád odstavit.